Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak na vašem telefonu se systémem Android přidat spodní panel s tlačítky pro ovládání vašeho telefonu, pokud zde tento panel nemáte. Proto, abyste si panel pro ovládání do spodní části obrazovky mohli přidat, tak přejdeme do nastavení. V nastavení následně sjedeme níž k položce Display. Do této položky kliknutím přejdeme, tímto se nám zobrazí detail stránky Display a zde sjedeme níž k položce Navigační panel, do této položky opět kliknutím přejdeme. V detailu stránky Navigační panel už můžete vidět položku pro zapnutí tlačítek ve spodní části vašeho displeje, takže pokud nechcete telefon ovládat pomocí gest, zde přepneme položku na tlačítka a tímto, jak můžete vidět po malé chvilce do spodní části vašeho displeje, byla přidána tlačítka pro ovládání. Dále si ještě níže můžete nastavit pořadí tlačítek, takže zde si zvolíme kombinaci tak, aby vám vyhovovala. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.